Ahoj! Spartané, podívejte se na toto vyjádření, které po zápase poskytl Ladislav Krejčí. Více předtím, pokud chcete vědět další novinky ze Sparty Praha, tak se přihlaste k odběru kanálu. Podle serveru tn.nova.cz Sparta v nedělním utkání na svém stadionu porazila Brno 3, 1 a dál si drží skvělou formu. Po dlouhé době letenskému klubu fanděl i kotel za jednou z branek. Hráči ale při závěrečné děkovačce zamířili k protilehlé tribuně kapitán Krejčí si byl následně všechno s kotlem vyříkat. Sparta o víkendu na svém hřišti přivítala zbrojovku Brno. I když po brance řeznička prohrávala, dokázala zápas otočit a zvítězit 3-1. Obrat nastartoval přesnou hlavičkou Ladislav Krejčí. Po zápase hráči na závěrečnou děkovačku nezamířili k rudému kotli, ale k protilehlé tribuně. Se skalním fanouškům vůbec nelíbilo, ale mohou si za to trochu sami. V listopadu minulého roku fanoušci ze Spartanského kotle vyhlásili bojkot kvůli vysokým trestům pro některé jejich členy. Jejich tribuna tak od té doby na domácích zápasech Sparty zela prázdnotou. Před utkáním s Brnem už bojkot zrušili a na letné se objevili. Opět se však předvedli i v negativním světle, třeba nevhodnými pokřiky Brno, Brnobu, Hvězdička, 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 Antu, Plno. Kapitán Ladislav Krejčí šel po ještě sám za kotlem a něco si z jeho členy vyříkával. Nechtěli jsme jenom odejít. Vysvětlili jsme jim náš důvod. Tak jako oni můžou vyjadřovat nějaký postoj k nám, tak si myslím, že je fér, že i my můžeme vyjádřit postoj k ním, řekl Krejčí v pozápasovém rozhovoru. Jsme rádi, že přišli. Ale my jsme je potřebovali každý zápas. Ti fanoušci, kteří chodí na protilehlou tribunu, tu byli vždycky, dodal. Si myslíte o přístupu hráčů a fanoušků z Party Praha? Zanechte svůj názor a komentáře do příští zprávy.